Já jsem teď dojatá tím, že jsem na tomto místě. Tak se omlouvám, ale já chci položit kytici svému prvnímu klukovi, zapalit mu svíčku, upřát mu krásný Vánoce, Silvestra a chci mu říct, že jsem pořád s ním. Dluží mu to, že za ním nechodím, i když samozřejmě cítím, že je stále se mnou.